Starosta Balaban chystá velkou parádu. V Podolí bude nová kašla. Já můžu navrhovat u nás ve zvěstově další voják. Zvěstově ta největší prděl světa. Někde hraje rádio, u nás se ho dřve. Rozvědějte se, to se nikam nechoďte. To musí být vyrovnaný, to musí být zakryt. Chcete naznačit, že já jako Napoleon končím? Já vím, já jsem Napoleon. Moc velký. Je. Krasavý to dobro. A co tady dělá? To je tajemství, pane starosti. Jmenuje se Claire. A zase i romantický výschod tady. Co to se objevíš? Je zase po zdvížení. Tomášku. Musím se vás mě něco dozvědět, rozumíš? Vyděračko! Hlavně to nikomu neříkej. Jo. Tomáš Doubrava se bude ženit. S francouzskou. Vašim službám. Ale nevěstě se to líbí, Tomášku. Doufám, že nic nechystáš s tou Foubartou. Dělo před kostelem. Kněz! Ale to bude malá svatba, tajná. Rastujte, druža! A je to v pytli. Čemu sváry sakramentský, půjčky, hádky, rozvody? Čemu sváry sakramentský, půjčky, hádky, rozvody? Všichni jsou tu magoři. Koho to zajímá nějaká blbá svatba? Všechny to bude zajímat. Úplně všechny. Kdo